Tak Seboš, ty seš poten, ty seš Já to budu povádět, jo. Ty jsi jako Jan Rosák. Ty kdo? Ty víš, kdo je Jan Rosák? Ne. Bože, já jsem stará, fakt, že jo. Stará brece, no. Tak jakého znáš moderátora? Tady je Korantenga třeba, jo, tak. Tak jako... Já znám Nikosy třeba. Super. Ježiši Maria, jdem na to. Dámy a pánové, vítejte u prvního speciálního crossover kontroverzní a vínotráva šmakuláda. Denny, proč vypadáš jako Souka? Protože jsem dneska vůbec nic nestíhala a prostě jako by jsem si řekla, že stejně jste mě už viděli ve stokrát nebo všech situacích, takže prostě jako... To je pravda. Ale ne, servuješ nám takovou prostě německou bavorskou sexy kulíle. Jsem ráda ty bavorské klobásky. Každopádně, já jsem Sebastian Čikl a můj co-host, my to dneska tady hostujeme, je... Teda Škubinka, já jsem zároveň odpovídač na odpovědi, takže nevím, co je moje pozice přesná, jsem jako co-star nebo co? To se možná diváci dozví, když jakoby řekneme, jak se jmenuje tady ta hra. A to je, kdo zná tady až nejlépe. A tohle jsou naši hráči, máme tady Denny, tam se představila, co dneska dělá. Hurá, Denny. Druhým hráčem Simona. Já nevím, co vám řeknu. Já si myslím, že jsem s Tadášem zažila velmi krušné chvíle. I kurva dobré chvíle. I kurva dobré chvíle, takže podle mě... Nevím, co mám kurva jako... Skvělý, a třetí hráč je Lenulka. Lenulka! Já vůbec nevím, co mě čeká, o toto bude zajímavější, takže možná, když tam budou jako otázky z dětství, tak třeba povedu. Když tam budou otázky z teď, tak holky mají asi dost navrch. No já si myslím, že ty tělo to víš taky dost. Každopádně, jelikož Lenulka i Simona mají taková v průběhu měsíce narozeniny. Máme narozeniny! Tak jsme si řekli, že výherce dostane speciální cenu, a to lístky s náma dvoma na Helenu Vondráčkovou! Okay, jdem hrát. Jdeme hrát. Jo, no, tak holky, máte před sebou tabulky. Děcka, já vám jenom chci zmínit, že vůbec nevím, co tam je, já jsem to otázky neviděl. Takže já se trochu bojím, co tam se budu povídat, nebudu lhát. Tady první otázka zní, co je tady vaše oblíbená nadávka? Komentovat, jak přemýšlet. Já si pamatuju, že to bylo v takovém jednom TikTok útržku se mnou, bo jsme to řešili v nějakém tom videu, že kdyby jsme byli slovo, tak by jsme byli to. A doufám jenom, že jsi to napsal toto slovo. Já ho snad napsal. Jako nadávka, že někomu nadává, nebo že... Prostě to, co říkám nejvíc, jako nadávku. Tak Denny, ty to už první, co jsme dopsaný. OK, proč k***a? Protože v tom videu podle mě bylo, já jsem ty seš p***o a já jsem a že já říkám furt a on říká furt kurva, takže jsme zpět kurva. Simona. Hajzo. Hajzo. To neříkám zas tak. Hajzl neříkám zas tolik. Hajzo. Ne, říkáš když se... to hajzlu. Když se... Hajzle. Hajzlácký hajzl. To je pravda. Lepo, ukaž to. Do p***y. Kdyby to mělo být slovní spojení, tak má na něj pravdu. Do p***y to říkám furt, ale slovo ale je... Jako co máš slovo je kurva. Říkám furt kurva. Jo, a pak do kurva, a pak do p***i a třetí až do hajzle, kurva do p***i, do hajzlu a pak do p***i. Já si myslím, že do hajzlu říkáš, nebo jako něco s hajzlama, když nejsi zas tak nasraný. Ano, to je do hajzlu. Ale když něco vytočí, tak první tvoje reakce je k***a. Tady má bod, jdeme dál. Jupi! A jakože pojďme to trošku opepřit, protože... Jdi do p***i, pepříku. Kolik je tady až u body count? Vy jste do p***i s tímhle, je to moje matka, vole. Nejbližší číslo nebo správné číslo, kolik sexuálních partnerů? Kolik měl teda sexuálních partnerů? Třetí otázka, co je tady vašem filmu nejoblíbenější film všech dob? Jako nejoblíbenější jo, počkej, film? Vím, ne pohádka, film. Takže myslíme film, kde jsou moje herci, ano, není to animované. A tebe na hovno, vole, ty máš úplně mega moc moje oblíbené. Já jsem nedávno dával mojich top 5 filmů na stories. Pokud ano, jich 5. Tak jedem, Lanilko, začni. Gatsby. Ty? Já mám taky Gatsby. Já jsem reálně vůbec nevěděla. No? Takže jsem si prostě řekla, že napíšu kouzelnici z Beverly ve filmu. Ty jsi to dobrá píč. Ale, to, ale to, byl můj do, to byl můj fave z Disney Channel. Kouzelnici z Beverly. Ale to znám pouštěla, no, to bylo, jak oni tam ty rodiče, že jo. Co máš ty, ukaž. Já to Gatsby. Já to miluji tvoje hrůdě, já to si vás říkám. Tak jo. Čtvrtá otázka. Kolik si nejvíc řekl tady až za spolupráci? Jako kolik jsem dostal zaplaceno, nebo kolik jsem si řekl? Kolik jsi nejvíc řekl? Kolik jsi okay. Řekl a dostal.
Řekl a dostal, to jsou taky dvě různý věci, no, že já ano. Já to myslel tak, tak že řekl a dostal. Tak jako, že si může jít o 3 miliony. No jasně, proto no, jsem no, to myslel tak, že řekl a dostal. Jakože prostě jen čistě spolupráce, taková ta klasická spolupráce. Ano, kde v e-mailu říkáš kolik. Ty možná, ale nevím. Zase. Já ty vole. Tak zdykněte, no. Hele, typujou, viď. Hele, typla jsem to, nevím, mě nikdo nic nedává, všechno tak dělám zadarmo, jak, já všechno dělám zadarmo, jak debil, no. Já jsem napsala, že asi 85 a myslím, že to byl Adidas, bo si pamatuju, jak mi o tom říkal, ale fakt nevím tu částku, takže myslím, že je to okolo 80. Simono? 60. Jo, kilo, vole. Kurva, vy si dáváte 55 a byl to Adidas. Takže ty... já jsem nejblíž. Aha. Simíš. Já jsem si říkala, no. Pátá otázka, tady bude mít možná Lenu výhodu jako příbuzná. Jako matka. Tak. Pojď, pojď do mě. Čeho se tady až nejvíc bojí? Do p***. Deep spicy otázka. Jako kromě mě jsem. Tak začni Denis. Oh, on vždycky, vole, ano, to je pravda. Když jí omáčku, tak od ní úplně utíká. A vždycky, vole, mi vykládá, jak se strašně bojí toho, že prostě, vole, posednou nás pí*** houby a stane se z tebe houba. A prostě hodně si houby. A to je horor o tom, že tě zmute houba, ale to je reálný a už to stalo párkrát v Číně, že se žrali houbu a to tě zmute, no má chcípneš na to. Protože ovládá prostě ta houba, to je úplně šírný, já se úplně bojím hub. Bo to, když jsem myslel, že taká muča je z hub, tak já, ježiši, ne, tak, tak to už pí nechci. Okej, okay. Já reálně neznám člověka, který by kladl větší důraz na ochranu. Takže... To je dost chytrá odpověď. Já to mám teda jako dost všeobecně nemocí. Lenule, asi u nám budou být bohat. Okay. Nice. To je taková ta reálná jakože strach, ale taková ta paranoia, to mám houby a slimáky. Tak prosím vás, šestá otázka, s kterým influencerem byste tady až na den vyměnil život? Ty p***o. S českým. Dejme s českým. S českým, tak jo. A to jsem asi dost domezená, protože to musím znát i já. No tak já vůbec ne. Mé znalosti končí tady, vole. Může to být influencer nebo influencer chlap jako? Influencer, influencerka. Jakýkoliv. To je jedno. Tak já to tak můžu posoudit podle jako sebe, s kým bych si já ne. Měla mít. Ne, ne, ne. On tam napíše Datla nebo někoho. Ne, ale jasně, že chtěl bych tam být insolvent, super. Takže Datel to nebude, jo? Mhm, dobře. Krtáme Datla. Kdo by chtěl být Datel na den? Co dostaneš dobrýho za ten den? Já už vím! To bude strašná sračka. No, napiš hajzle. Pak! Tak začni. Jaromír Soukup. No. Ne, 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 já nechci být insolvenci, vole. Ty, proč tě to? Aby mi odpojili, nechci, vole. Odpojení elektřiny. Odpojení elektřiny, vole, ze studií. Jak tě to napadlo? No, protože on je prostě všude. Já bych chtěl být všude. No, že bys jako chtěl být všude, vlastně. Vlastně. Tak, Denny, pojď. Já jsem napsala Veronika Biasio. Protože jsem přemýšlela, že... Že bych poslej nuc třeba, nebo to, něco. To, že bys prostě, že kdybys byl ona, tak jak... bys prostě řekl, jsem být. A ty, že jste byli s dorkama a podváděla jsem tu báru a možná mám nějaké nelegální biznesy. Ta bych uměla. Mě jako překvapuje to, co napsala, mě překvapuje to, co napsala Simona teda. Pojď. Dost, ale pojď. Proč ty krávo? No, ty jsi úplně tupý. Ty jsi úplnou sračku, takže tak můžu? To má první věc, co no, děláš. Aby tě vyměnil Adam Sandler. Ne! Já nevím, kdo to ale je. Nejsou, ale já nevím, kdo to je. Vy jste si řekli, s kým jsi vyměnil den a já, tak co budu to sínu za den a já vyměnil se aspoň. Co je tady až to... nejoblíbenější míchaný nápoj? Alkoholický. Míchaný nápoj? Alkoholický. Jako jestli, to ne, jestli tohle nedáte dobře, tak se blbý strašně. Bo to je nejvíc easy věc. Tak začni. No, tak samozřejmě, že nemíchané nápoje většinou nepiješ, tak skinny bitch. Co to kecáš, vole? Frangelico. Ty si p***. Já jsem napsala Sex on the Beach nebo něco OG's. Když jsi mě viděla pít Sex on the Beach? Já to p***** nevím! Gin tonic, vole. Já piju vždycky gin tonic, vole. To je pravda. Reálně vždykoliv, když jdete. Ale tak p***o, piješ jenom čaj. Skoro nepíš gin tonic a furt akorát meleš o nějakém zasrovém Frangelico. Kamkoliv přijde, tak chceš jako nemáte Frangelico náhodou? Jakýkoliv restauraci a cokoliv. Kde chceme si dát panáka, tak... No ale to je panák, ne, ale nemíchaný nápoj. Ale je to zamíchané. Ale víc piju gin tonic určitě, to vlastně, když jsme v restauraci, tak piju gin tonic. A jsem vždycky dělá. Já jsem včera pila, dneska nebudu pít, já jsem jenom vodu. Vodu. No to je protože obvykle to tak fakt ale je. Tři poslední otázky tohohle kola, takže budu pořádně pikantní. No pojď, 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 pojď. Koho z jeho ex kluku má nejmíra? Jako nejmíra. Ale jako
No hele, napíšu to. To byla. Kdo je podle Tadeáše nejproblematičtější člen jeho rodiny? Kromě něj. Který bombek, který jeho pár z klubu Meka, byl jeho nejoblíbenější? Do p***, co jsi mi říkal, já vím. A to já nevím, který byl jeho, já vím, který byl můj nejoblíbenější. Který on se nejvíc užil. Ne, hole. Tak poté, Čivona. Narozeniny. Yes, come on. No. Protože to byla tak dobrá éra, to bylo léto, bylo hodně hezky, chodili jsme na ty tréninky, takže a hlavně to byl tvůj oblíbený kostým. To jsem vyhrál ten Clash a hned týden na to bylo to video. Měl jsem ten kostým, mě bavila úplně ta estetika, jak bylo vedro a prostě to bylo takový happy time. Všichni se bavili, nikdo se nehádal s nikým, to byl ještě Martin normální. No Rocana. Jako za mě to teda bylo dost zklamání. Co? Já jsem ti tam vyráběla 2 měsíce video a nikdo to neocenil. Mně se to líbilo. Jo. Jaký líbilo, já nevím, co víc čekáš, mám dělat za nohy, ne, nebo... Dovírám! No, právě po prvním kole mám 20 dalších. Takže tak jedeme. Tak jeden, druhé kolo! Tak pojď! Musa Vixa, pauza. Round 2. Tak, 6. 11. otázka. Tak 6. nebo 11. Co je ta dáša vysněná spolupráce? Tak pojď. Tak poté, 3-2-1. Uuuu. Já jsem chtěla pak jako lanu, že bych chtěl si s ní zaspívat nějakou písničku, ale jako to je tak jako pro srandu králíku. A ty tam že? Hello lana, čimi čimi kukupa, čimi čimi je. A já čimi čimi kukupa. Lanička je queen. Jdeme na další otázku, lidi. No, jdeme rád do prdele. Tak jdeme od lany, pojď. Kdy byl Tadeáš ve svém životě nejvíc nasraný? Já mám jak Anna Schulz uklízela tu sklínku a házela ty střepy z toho balkona. Já jsem tě v životě neviděla, poslouchejte mě. No tak jsme prostě, dámy a pánové, na Olgy Havlové, všichni jsme ožili jak svině, klasický. Třeba 16 influencerů mám jen taká. Co by Tadeáš změnil, kdyby se za svoji influencer kariéru mohl vrátit časem? Kdo je Tadeáš největší nepřítel? Aha, okej. Kromě rodiny, no. Já už to mám. Tak pojď. Ten s půjčokou. Denny? Sergoš nebo Biasilo? Sergej B. To je fakt můj enemy, jakože můj, chápeš? Tak, jaký typ podniku bych chtěl teda až nejvíc vlastně? Podnik, jo? To bylo velký typ. Já mám bar. Já mám hadry, ale nebudu specifikovat jaké, ale... Já jsem udělala alkohol brand, takže by to měl být podnik, tak teda bar. Já chci gay club, kde budou vystupovat fakt jako prostě dobrý lidi, dobrý alkohol, dobrý žrádlo. Bylo tam hezký výhled, jakože fakt prostě na úrovni, žádný vole friends, vole. Pejte, to je to. Kolik jointů je tady jak schopný za den vyhulit? Co mu nejvíc vadí na gay muži? Na gay muži? To je podle nula. Že neplatí útratu v hospodě. Dobrá to je. Když se snažíš zavděčit heterákom, tak vidí, prostě bude tam jedna hives. Já jsem napsal mask for mask, anebo starší buzeranti, co br*** malé tvinky. Jakoby všechno z toho, co jste řekli, mi vadí, to je pravda, ale já jsem to myslel jako spíš jako s těma, co dejtu, a to je nesebejistost, protože takový lidi si nevěří, nemají cíle, neví nic, takový ten Hudec, Maťo, všichni vlastně já prostě Kdo je podle Tadeáše nejvíc overrated, pro Lenuli nejvíc přeceňovaný zpěvák nebo zpěvačka? Nejvíc. Já mám. Já vůbec nejvím. Já vím. Jože. Dobré, jedem, pojď. Mám. Billy. Jo, no víte proč? Protože Taylor teďka na té stage posílá. Jo, na tom se sama. Ale ne, protože Taylor a Lana jsou vole besties. A i když Billy jsou... Ano, ale Billy existuje jenom díky Laně. Všechny tady ty emo jo, že ano, a ona bude vyhrávat vole před Lanou, chápeš? That's the whole ano, point. Ano, přesně tak. Prostě Lana byla... Oni dotáhli... Víš co, Taylor byla před Lanou, ale Billy nebyla před... Jo, ona vůbec na takové akce nechodí do prdele. Přesně, ona tam vůbec nechodí. Ano. Tak jeden. Co je teda, že mám nejoblíbenější videohra? A tak počkej, tak teď... Ty vole, Lenu, já si myslím, že to uhádne. Já mám jako dvě. Ne. Co
přesně nebude, to jsou na těch. Co mám dělat? Pro mě to bude něco bez dětství, nějaká sračka, bude to jenom ona. Ne, já jsem to mega dobrý, já furt vám to ukazuju. Ale není to, není to Mario, sorry. Víš? Dva, jedna můžeme jít. Poté. Všichni. Crash. Crash. Lenová bot. Fortnite je něco, co fakt hraju jako od 5 let, ale Crash to hraju celý život. Crash Bandicoot. Autíčka, kterém hraju radši než, jo, já jsem říkal, než Mario, ale to se bude těžký, takže to od ní moc neumějí. Tohle to je 20. otázka. Kdyby mohl vzít jenom jednoho člověka na osamělý ostrov, kdo by to byl? A z lidí, co znám, možná bych specifikoval. Jo. Jedno za celý. Aha, ne, já tak někoho znám. Jo. Pojďme. Bože, já jsem vždycky vzpomenul, já slyším to a vzpomenul tu písničku a jdu a. Tak pojďte. Jenny. Já. Já jsem nenapsala nikoho, chtěla jsem na to ten herec Manurio, ale... Jo, tak právě Kubisák! To je, já jsem přemýšlela... To je schopný člověk, kterému na mě záleží, takže se o mě postará. A záleží, že žiju s ním, vole, i vtipný časy. Tak kdo se mě, myslíš, že Denisa se mě postará na ostrově, Denisa? Nebo ty? Denisa, 100%. Jo, je bych ti hezky navařila. Ty bys umřela během prvního dne na chřipku a ta by nedošla ani na do kopce. Já to nemyslím zle, ale by se nepřežil na ostrově, ale můj otec reálně by mi pomohl, vole, ta řada i přežít. Tak jako mě musí být na ostrově někoho, kdo bude mě chtít zachránit před ním. A to nejste vy dvě, jako přesně bude zachránit sebe než mě, to je normální, ale můj otec, ten se kvůli mě. Jo, já tomu věřím, náhodou. Druhý kolo končí. No, ještě, že už končilo, protože něm zase skončilo víno. Round 3. Tak třetí kolo začíná, tady ty budou nejvíc asi osobní, ale uvidíme. Kdo je jeho český celebrity crush? Český celebrity crush. Dívej, to je první, co mě napadlo. Já doufám, že jsi trošku po mně a že napíšeš, do co já. Pojď. Tak to tady přijď. Není to z mýho atletiku. Be patroán. Pojď. Danny Kristo, to je všechno. Leoš Mareš. Co, tady ten hovňák? On je král, on je vtipný, on se dále tak jako ještě je s ním strana na party. Je to zasraný hovňák. Okay. Ty vole, já jsem si myslel, že měš Trojana. A my jsme se když si bavili o to. Já vím, má to mladý Trojan. Mladý no, Trojan je Pepa, sexy. Ne, ty vole, Trojan prostě. By... No. Tak jedem k***čky. No tak kdo by neprcal Trojana, víš? Co je tady ještě největší zlozvyk? Zlozvyk? Co mě trápí, vole, v mém životě, na mě. Co tě trápí? Na mě, vole, to je můj zlozvyk, prostě co mě sere na mě. Poté už. Já jsem napsala to, co si myslím, jako, že no, trápí tak tvoje okolo. Už, ale... Hysterie. No, já jsem chtěla napsat taky hysterie, ale pak mě napadlo disciplína. Ano, Simoně, línost, prostě prokrastinace. No. To mě bude zabíjí, ale prostě já se podívám na titulové oplatou, to jsem všechno jiné, ale teďka už ne. Prostě ale já si jako nemyslím, že jsi líný. No teď ale mě se období. Jiné, co chce ten člověk, je jako za ten den něco udělat, jakože on je vole šťastný jenom, když jako něco udělá prostě za den. Já nemůžu relaxovat, jakože prostě jedný ležíš, jakože jedný jo, ale já si jako ale tím, jak jsem dva roky vole dělal hovno, to mě to tak prostě zmuselo to ležení, že prostě... A já jsem ráda, že to nechce něco dělat. Hele, nepodcastujeme, my máme čas. Jeden, tak pojď. Co je tady Tadeášův skrytý talent? Talent? Kdyby se Tadeáš nemohl jmenovat Tadeáš, jaký jméno bych chtěl mít? Je to asi podle někoho, podle nějaký charakter. Tady se ukazuje, jakoby, jak znáte to Tadeáš. Který spolupráce ze všech, co dělal, si nejvíc vážil? Vážil? Tak to jsem se prděli, protože to nesleduju. Která řada Real Housewives je jeho nejoblíbenější, chceš napsat město? Město, vole. Nejoblíbenější město. Já to neznám. Ta pojďme, holky. Los Angeles. To ani neexistuje, Beverly Hills. Salt Lake City. Salt Lake City, baby. Já jsem prohrála. Tam jsou prostě Jen Shop. Poslouchej. Nejvíc Messi ze všech. Já jsem napsala Beverly Hills. A nejvíc skvělý characters jsem... prostě. A tady ty dvě otázky jsou za dvojnásobný body. Tak pojď. Co je podle tady až nejvíc sexy část těla? Jako na něm nebo na obecně? Obecně na všech lidích, na ženách, i na chlapách, všude. Tak jak to řeš? I na mě prostě všude. No tak ukaž. Ne, tak ukažte vy tři. Já mám. Tři, dva, jedna. Hezký břicho. Prdel. Ty p***.
Okay, jakože i na ostatní tě to tak zajímá. Ano, tak prostě pochválit vždycky prdela, vole, jako má říct, prostě. Takové to, co ty vlastně neovlivníš. Ovlivníš, vole, cvičení. Ale břichem jsi taky posilil jak svině. No to jo. Tak teď hrajeme, kdo bude nejbliž čísla na odpovědi. Tohle je poslední otázka, pokud to neskočí remizou. Kolik dílů kontroverzní si myslí, že ještě bude? Kolik dílů kontroverzní? Ještě na to, že... Já, dva. Prej, vy to nevíte, já mám letenky do Zanzibaru, já vás všechny, vole. Tak jedem. 150. Měl jsem si třeba ještě dva roky třeba. Jo, pak já jsem si taky říkala, že vydáme průměrně 40 epizod ročně. Třeba dva roky by nás to ještě mohlo bavit, ale myslím si, že potom se jako přesuneme na něco, na jiný věci, na něco větší škály. Jako. Takže do finále postupují Dani a Simona, hurá! Děkujem, no. Losing is the new winning. Tak pojďme. To finále totiž dostáváte tady buzzer. Který reálně nefunguje. To je jedno, tam bude efekt. Final round. Tak dámy a pánové, finále, kdy zjistíme, kdo vyhraje soutěž. Kdo zná teda až nejlépe. Tohle je bleskový kolo, takže já řeknu tu otázku a první, kdo ví odpověď, tak zmáčkne. A může říkat. Body. Já se pokadím! Počítám, mám body od nuly, takže může vyhrát. Nenávidím tady tyhle si na adrenalinový sračky, tak půjdem takhle vedle sebe, takovýhle. Co je teda vaše znamení? Blíženec, k***a! Okej. Okay. Já myslel, já že zmáčneme, až pak odpovíme. Jo. Takže zmáčneme, až pak odpovíme. Kdo je dřív na tom, tak odpoví, no. Na který tábor teda až jezdil? Háčko! Teda, jo. Ano. Jo, dobrý. Já jsem se úplně, já jsem řekla a já úplně, nebylo to Ačko. To říká Sergej B. Ačko. A jo. Vylízal tady našeho Ačko. Jak se jmenuje Tadášu táta? Libor. Denny byla první. Oba dva. Dílej, moje ruka, ale moje ruka se toho dotkla. Okej, okej, ano. Kurva. Kdo byl Tadášu v první manažer? Takovej ten dupí, jak se jmenoval ten z... Lásočková. Artur. Aha. Jo! Kolikátý vešel do Vily v prvním díle epizody Like House 1? Jako první. Ano. Tak. Ty jsi řekl Like House 1, debile. Dva. Jo, no. Kterým jedním slovem popsal Veroniku Biasiol? V očko rozhovoru. Odpad? Žumpa. Žumpa. Jo. Já jsem chtěla říct šmucka. V jaké části Prahy bydlel jako první, když se postěhoval? Puškina. On bydlel tak 150 částí v Prahy, Davice. Davice byly jediné, co mě napadly Bubeneč. V podstatě. To je byla Davice, plně Bubeneč. Super. Oh. Kterého z jeho sourozenců má nejradši? Teď Tamaru. Jo. Co je jeho nejulíbenější album od Lany Del Rey? Do p***. Chemtrails over the country. Jo. Born to... Teď jo. Okay. Asi pojedeš na Helenku do p***. Tak jo, tady to, když zmáčknete, ale budete tam mít jako chyby, tak ten druhý vyhraje. Protože otázka je, jak zní rapová sloka písničky Královna Tadeáš? Rapová sloka. Tadeáš je tu! Dostaneš přes p***u! Prdel mám jako Kim K. Ty já si... Já jsem ne... Ona to poslala! Ona to poslala! Já jsem hodná, to zase jenkce! Já to řeknu! Tadeáš je tu! Dostaneš přes p***u! Prdel mám jako Kim K, já jsem hot a ty si lame, já mám týmu všu... Ne, naopak, ty máš sugar daddy, já mám týmu sugar daddy. Jde do p***. Poslední verš. Jo, ano. Poslouchej ty twinku, dneska padneš v ringu. Takže jak vyhrál. Ale vy se sama byli, to koupíte sami, takže si to kupte. A vyhráme jenom Simona. Pojď, den, si Leňulko. Leňulko. Budeme sedět doma a budeme tancovat. Já si nemám s čím ťuknout, takže jenom tak budeme. Pobavíme, co? Budem se milovat. Můžem zkoušet to jíst prchu, my. Ježiši! Jak? Deniso. Já mám tu sprchu od Womanizeru. Čau!